Na co se těšíte? Na prázdniny. Máte každý nachystané svoje zařízení, takže už se můžete posadit. Alička nám může jít k Hamzovi. Každý má 3 myšlenky, které může poslat. Máte 3 možnosti na odeslání. Připravte se, pozor, teď můžete posílat. A v těch 45 minutách, kdybych učila frontálně, tak toho určitě nestihnu tolik, jako v těch skupinkách. Například oznámkovat si celou třídu ze čtení, nebo posunout každého žáka v tom čtení, v té technice, tak, jak potřebuju. Dokážu si také ověřit, do jaké míry porozuměli tomu úkolu a více individuálně s nimi pracovat. Tak, máme tady bazén, několikrát moře, takže touhletou metodou my si spočítáme naše myšlenky. Zase vidím tady moře. To vás napadalo velice často. Cestování, odpočinek, slunce, zábava, volná zábava. Jedna koupaliště, bazén, koupaliště dávám teda k sobě, zahrada, bazén. Kdyby mě odpovědi žáci psali do sešitu, kdybych neměla možnost využívat tady tu techniku, tak bych to musela opravovat ještě odpoledne, což učiteli zabere samozřejmě více času. Takhle je možné tu zpětnou vazbu žákům poskytnout hned reagovat na to, co mě napsali a přizpůsobit tak obsah ještě té výuky, která bude probíhat. No a navíc teda já mám odpovědi na jednom místě, takže opravdu mě to šetří čas. A některé skupinky budou pracovat s olinky, už tam mají nachystáno. A některá skupina bude, protože máme čtení a psání, dokončovat písanku, jiná skupina bude pracovat se mnou na koberci s čítankou, ano? Tak, ať si vezmou ovoce, je to pravda nebo není? Pojď nám teda zaškrtnout, ano. Zase nahoru nám přiletí otázka nová. Hamzo, přečti nám. Tak, zapřemýšlej, jestli si vzpomeneš, jestli známe počet těch kluků. A každá skupina si přečetla článek o Machovi a Šebestové. Vyzkoušeli jste si, že textu rozumíte pomocí aplikace Včelka. A ještě jste splnili úkol, navíc to byla ta písanka. Tak my se teď podíváme, co jste si zapamatovali o Machovi a Šebestové a jestli jste vůbec tomu, co jste četli, tomu rozuměli. Tak, u vás vidíte otázky, někam budete posílat svoje vlastní odpovědi, někde píšete, někde zaklikáváte. Už teda ukončuju ten testík, no a podíváme se na první otázku. Proč podle vás jsou letní prázdniny dny volna pro děti? Tak, vy se odpovídali hlavně teda, že je horko. A nejvíckrát jste odpověděli, aby si děti odpočinuli od školy. A proč teda původně vznikly ty letní prázdniny, to víte, Markétko? Ano. No, já si myslím, že určitě jsou více motivované ke čtení. Je to vidět i na úrovni toho čtenářského projevu. Což znamená, že je to notiči splynulej. Navíc díky těm technologiím oni cítí, že je to v podstatě hra a nemají pocit, že by se něco učili. Takže to čtení už prostě přichází v těch jednotlivých předmětech, ať už je to čeština, matematika nebo i angličtina, tak prostě přichází automaticky a oni už to neberou tak, jako teď se učíme, ale teď prostě hrajeme a musíme si k tomu něco přečíst. Na závěr si zaspíváme a je to vše. A to všechno, protože vlastníme.